Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. O červené slepičce. Uprostřed pastvin žili kdysi pes, kočka, myš a červená slepička. Pes, kočka a myš trávili celé dny hraním. A kdo tedy zastal všechnu práci v domě? Červená slepička. Pracovala od rozbřesku do soumraku. Vařila, uklízela a prala. Zatímco pracovala, běhal pes za míčem, kočka se houpala a myš si skládala skládačky. A za to, co pro ně slepička dělala, nikdy ani nepoděkovali. Jednoho dne slepička vydrhla koupelnu, připravila snídani, spravila díru ve střeše a pak zjistila, že má ještě něco na práci. Musím zasít pšenici. Bez pšenice nebude žádné jídlo. Setí pšenice byla namáhavá práce. Musela tedy poprosit o pomoc. A tak šla slepička za psem, kočkou a myší, kteří hráli kuličky. Teď nemůžeme. To je naše oblíbená hra. Sotva jsme začali. A pak pokračovali ve hře. Slepička musela všechnu práci udělat sama. Donesla na pole semínka, chodila s nimi sem a tam a sela. Sem a tam, dokud to nebylo hotové. Týdny plynuly. Jednou pršelo a pak zase svítilo slunce. Pšenice vyrostla a zezlátla. Po celou tu dobu si pes, kočka a myš hráli. A slepička? Ta vytírala, drhla, oprašovala, dokonce přistavila k domu zimní zahradu. Pšenice dozrála a bylo třeba ji sklidit. Slepička časně vstála. Umyla nádobí, naleštila podlahu, opravila strop a připravila se na sklizeň. To bylo ještě víc práce než setí. Poprosila tedy o pomoc kamarády, kteří sestavovali skládačku. Teď ti máme pomoct? To je naše oblíbená hra. Nemáme na to čas. Slepička povzdychla a dala se do práce. Vidím, že nikdo jiný to za mě neudělá. A tak slepička žala pšenici. Žala a žala, dokud nebylo všechno sklizeno. Teď ji musela dát do stodoly. Poprosí psa, kočku nebo myš? Podívala se na ně, jak se houpou a už znala odpověď. A tak slepička odnosila pytle s pšenicí do stodoly a naskládala je na sebe. Když to bylo hotové, řekla si, že by to chtělo něco na zub. Jablečný koláč. Namlela z pšenice mouku, z mouky udělala těsto, natrhala jablka ze stromu a podusila je. Řekla si o pomoc? Kdepak? Měla lepší nápad. Pes s kočkou a myší hráli karty v zimní zahradě, kterou postavila slepička. Když koláč provonil celý domek, pes vyskočil a karty se rozlétly do všech stran. Taf, taf, to je ale vůně. Kočka zdvihla oči od karet. Ano, to bude koláč. Myš upustila karty. Koláč, kdo to řekl koláč? Pes, kočka a myš spěchali do kuchyně. Taf, taf, koláč. Kde je koláč? My chceme koláč. Slepička jim poděkovala, že jí chtějí s koláčem pomoct. Jistě, pomůžeme. My rádi pomáháme. Ano, a to nám jde nejlíp. Slepička si pohladila plné bříško a řekla, že jí to moc mrzí. Mrzí? Co tě mrzí? Co je ti líto? Slepička jim vysvětlila, že když nechtěli pšenici sít, ani ji potom uskladnit, myslela si, že nebudou chtít pšenici ani jíst. Pes, kočka a myš byli rozlobení. Koláč není? Žádný. Ani kousek. Snědla jsem ho celý sama. A víte co? Ani jsem nepotřebovala pomoc. A tak dostali pes, kočka a myš pořádnou lekci. Bez práce nejsou koláče. A slepička se rozhodla, že si vezme svoji první dovolenou. Možná pojede k moři. To bude krása. Vyrobila Česká televize v roce 2016.